Pojďme do stáhnu. Sám maličko je. Pojďte ven. Je blízko. Děkuji, balón. Dobře je to. Má dva týdny trest. To máš, nemá. To hraje ve veselí. Sam!
Hoši, ty vole, tak odzí všechno, kurva, už. Jiro, pořádně! Takový si padat za mě, a ne před ní. Krátký, vej. Nevadí, nevadí. Pojď brně, skočíš. Nemá, nemá. Pojď, zvíkuj to. Dobrý pohár. Pomalu, jí, pomalu. Pojď, jí. Papa, letáme. Pojďte mu někdo, začneme běhat už. Ještě to jsou balony. Kurva. Podívej se, vole, to druhý gol, dívej se, vole. Nevadí. Dobrý. Kurva, na ty, buďte i bráně už. A furt tam líká, ty vole, jde v té bráně, vole. Budeš tam porasit do té brány, vole, já už na normálně nevím. Už ale Míro to... Dobře to otoče, pojď tam, Pavle! Normál, spíme. Dobře, máš kely, máš kely. Dobře, Váňo. Dobře, konečně. Fau, fau. Držku. Lehkej, lehkej. To je on. Radši, dej, pojď. Druhý. Dobrý míč. Jsou dva volný!
Peťo. Jediný Peťo. Pojď, pojď, pojď! Chce dotlačit! Hoši, pojďte do toho! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Ano, Váňo! Mám byl! Ty, ruka! Dobře, Brady, dobře, šla tam. Konečně trošku akce. Kdyby tam šla na to bylo tady dál, ne? Dobře, Raty. Pojď, Peťo! Všechno voleno, tak... Oh, yeah, people are...
vole. Prostě ho tam mrzkne a to hotový, vole. Víš, ale víš, kde dá ten Jirka, vole? Kde dá ten Jirka? Je Míša tam, co tam dělá, ty vole? Tři jsou u něj, vole, pojď se tady sám, vole. Ale to už je taky dneska dva vole, co to bylo. Zdravíte. Taky jste se. Yeah.
jako... Ten back je dobrý. Oh!